Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 42, 35, 60, 30, 28, 67, 34, 26, 14, 52, 71, 1, 53, 11, 12, 9, 56, 18, 72 a číslo 2. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 6, 5, 1, 8 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci. A informace najdete i na webových stránkách Sazky, saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.